americká mrtka ten polopás se dřív mohl otáčet 360. Jo, jak to bylo buglí, jak to na mě střílel skrz tu kabinu. Skrz tu kabinu vedle hlavy toho týpka, ty vole. Ne, já se pamatuju, jak když vyšlo Western Front Army, tak byl nějaký ten první turnament, že jo, toho reliku. A já jsem to sledoval a hrál snad prostě von Ivan nebo nějaký ještě takovýhle ty. A se to střídlo, že jo, OKV a Američani se ty strany prohazovali a ten Američan, kdo hrál za Američany, tak vyhrál, protože v momentě, kdy postavil tu mrtku, tak prostě byl konec hry. Ten OKV vlastně s tím nic neudělal, to bylo tak OP, to prostě nešlo. No dřív to bylo hrozný, ty vole. Hlavně to bylo hrozný, ono stálo asi 15 paliva. Ne, to ne, dřív. To je moc málo. Jo, dřív to stálo hrozně málo, protože myslím si, že kapitán nebo lieutenant, po kterým to bylo hrozně drahý zase. Ale prostě, kdo postavil mrtku, vyhrál, nazdar. Ježimaria, ty kamufláži jejich. Ty kamufláži. Co je to nějaký rezl? Ne. Už. Smashing. Jo, kombinace nehistorických a historických skinů to. My eyes, it hurts. Proč je tady doktrína, která se jmenuje Lightning War, a pak ještě doktrína, která se jmenuje Blitzkrieg, když je to úplně to samý? Because one of them is in German and the other one isn't. No to ty, co to hrajou v německý verzi, musí mít fakt radost. No jo, oni tam mají dvakrát Blitzkrieg, co? To musím zkusit, jo, teď si musím hru hodit do němčiny, díky Bobby. Dík. Teď to prostě musím vědět. Fakt přemýšlím, že bych šel tyhle teda to Soviet Industry, abych mohl OKV2. No, co, hověcky. Jo, já to fakt asi půjdu, já jsem to hodně toho nešel, chci vidět, jak to je takový dobrý. KV8 a KV2, ty píčo, no, tak to bude. Ještě by to mohlo mít KV1 místo těch Repair Stationů třeba. Clement Voroshilov to Tactics, kamere. Jo, že tam fakt velitel Clement Voroshilov a měl by KV1, KV2, KV8. No, jenže potom by nepřítel ty vole měl jakoukoliv doktrinu, kde jsou Fini a ty bys prohrál automaticky, že? Jo, by Němci měli prostě Suomi Perkele, vole. Bitmenis. Perkele Tactics, tam nasadí tu finskou pěchotu s těma jejich ty vole discount pepešem a víš co, nazdar. To jsi viděl to video, jak ten nějaký starý Fin vyleze z toho baráku a zařve na toho medvěda prostě Perkele a on začne utíkat. Ne. Ty jsi to neviděl. Tam prostě on má medvěda na zápraží, tam jenom vyleze Perkele a ten medvěd prostě zdrhne, že jo. Prostě ty Fin, abych se taky bál. Kdyby po mně ještě hodil molotov nebo něco. Iž já se teď uvědomil, já mám kamer smyčku úplně v každý doktíně. Ježiši Kriste. Die. Plus. I'm literally shaking right now. Finlandia. Finland. Oh goody! Happy day. Good times all around! Jo, městský mapy, máme oba dva rádi, hrozně moc rádi městský mapy, vidí Bobby? Myslím, že to je nejlepší věc, co v této hře je. Ty vole, jak oni tam, jak naběhli do toho baráku, ne tady kolem mě? Finlandia. Finlandia. Otáčí se! O kafe! Bere tady fuel. Fuel pool. Okay. Dej shot veselý. Bastards. Pak jdu se vidět industry. Jí? Pamatuješ, že to byl insta win button? Jo, dostal jsi se na ty, kolik to bylo, 3 nebo 4 command pointy? Co myslíš, jako samotný Soviet Industry, to bylo na 2? No, Soviet Industry, jako ta abilita, že jo? To bylo na 2. Téčka se stavili o 90, všechny vozidla se stavili o 90% rychle, že dostával si trojnásobek paliva, ale jenom půl command poweru. Nebo dvojnásobek paliva, jedno z toho. Myslím, to bylo jenom dvojnásobek, no. Takže ty vždycky si spočkal, až toho máš co nejvíc a pak si prostě namačkal v 15 minutě 6 téček do queue a vyhrál z hru, že jo? Jo, ono stačilo jenom to, no, jenom prostě čekat.
na začátku prostě si koupil pár skvadů, pak už si nic nedělal a šetřil si manpower, až ti to pak spadne, že jo, ten příjem. America, America, fuck yeah, you save the motherfucking day now, America, fuck yeah, freedom is the only way now. Terrorist. Vážně, další MGčko? America. Ty oni ten fuel point ještě nevzali, ty Němce, jo? Aha. Hippy ty hopy ty. Get off my property. Takové je to naše. Čekal jsem, že to bude těžší. Postane si vlastní Maxim a bude to. S karovanýma šlapkama. Přesně tak. Čtvrtý squad rifomenu, because why the hell not? Cock and luck. Já si tu KV2 prostě, tyhle, to je můj endgame tady. And it's a wipe, folks, almost. Kill him! Kill the Volks! Fuck. Charge! The Yanks are coming! America! Ty vole, oni nic nevydrží, ty inženýři! A teď ani jeden z nich neumře jako na schvál, tyhle. Excuse me, what? What the actual fuck? What is that? What the fuck is that? Tenhle jde Maxim. Bude mortr, teda to bude MG fight jak hovado, čum na to, jo. Já bych toto MGčko sami dostane. He's down. Jej! Ah, stihli to! MG. It is down. Bereš ho? Ne, rifle tak já ho beru. Jako vzal bych ho a rifle menom asi fakt OK, už dropnul. Proč je to za spojence tak jednoduchý? Já nevím. Protože já jsem na celou hru postavil 4 skvády rifle menu, to je všechno, kámo, to je všechno. A pak jsem je aimoval prostě po mapě. No dobrý, hele, war spoil, že bych dostal něco, co má nějakou cenu. 500 supply, no tak, 500 supply. Repeat SS series, Wolverine Tank Destroyer has 4% faster weapon reload. That's actually useless, because I never fucking build it. Hele, nahrávám to pro 9 minut, tak dáme ještě jednu, ne? To bude to jako jedno video, protože... Počkej, ta hra trvala 9 minut. Trvala 6 minut, když počítáš loading. Mě se ani nestih postavit kapitán, ty vole. Ale vidíš, ty spojenci jsou tak strašně lehký národ. 6 minut a 12 vteřin. 23 kilo a 10 smrtí. Way to go, kamarád. Jo, já mám 16 kilo 24 smrtí. Takhle nakrátko jsem pořádný sovět. The revolution has won in the end. The revolution has prevailed, tak už to srčuj. Usrčuj. Ježiši Maria, ty vole. Well, this was horrifying me bad. This was a doozy. Ty vole, ale víš co, za Wehrmacht, ty vole, předtím jsme to táhli, ty vole, 40 minut každou hru dostávali jsme na prdel, a teď ty vole, 6 minut. Gimme.
It was a fucking joke. Právě tady u toho Seven Industry se bude hodit, on je to dobrý na long game, protože můžeš stavit ty repair stationy, že jo? Což no usnadňuje micro a i čas. Já si nejsem ale jistý, kolik ty píčoviny stojí. Jak munice, paliva. Asi 8... Munice, asi 60 a 80, myslím. No. Což zase ty není problém, že si tam stejně hromadít. je pravda, že v té doktrině není incendiary artillery, takže je to úplně jedno. A na co jiného bys kurva měl používat palivo, že? Je to to, no je to... Takhle no, je to... Chybí tady cokoliv leteckýho nebo dělostřeleckýho. No tak máš tam KV2, viď? To je pravda. Která jestli pořád střílí tak daleko jako dřív, tak... Jestli hlavně střílí skrz stromy a takovýhle ty, že jako přes ně. Tyhle přesně to docela bylo, když to bylo v tom deploy módu. Ale já bych byl prostě radši, kdyby ta KV2 fungovala víc jako assault tank a ne jako stationary věc. To mě bavilo fakt mnohem víc. No, tak na to už mají oni ISU, že jo, prakticky. Ale tak tohle by mělo být trochu slabší ISU svěží, že jo, což je super. Prostě derp gun. Prosím, ať to jsou ty sami. Ježiši, kdys. Kámo, ježiši, to by byl takovej troll. Tady tato hra by to bylo 20 sekund, že jo. Jo, že by to hnedka nečkvitli. Elst, Outskr... Jo, to je to s těma barákama, že jo? Jo, ale on má podobný doktríny jako ty, ten Wehrmacht. Jo, on je to čůrák. Ale kamufláže má hrozně ošklivý. Uvidíme se toho cirkusovýho pantera, protože má tu Late War Factory pattern, že jo? Jak má vždycky těch... Jak to vždycky těch kolečkách točí hezky, to je tom rád. To mi doplňování těch konskriptů fakt žere strašně manpoweru a začátku hodně málo. Ale když ty konskripti přežijou, a to je velký když, a vyhvězděj se, tak už to stojí za to. No to je kurva velký když. Jenže nejhorší, že konskripti mají nejhorší vet jedna abilitu v celé hře a to je trip mine, ty vole. Jo, to tam někdo psal taky na ty fora, ať už to konečně vymažou, protože doslova nikdo to nepoužívá. To máš stejný, jakože jejich tanky mají kapování, to jsem viděl použít jednou. Náhodou to je dost užitečný, já to používám celkem často. Kdyby ten tank mohl střílet aspoň. Ne, to bys to měl zapnutý furt, že jo. Tak budiš. Ať to má aspoň nějaký smysl, ty vole, a ti to prostě disablené gun, to ani nedává smysl. Proč by to tak... Ne, to jako to je zase dobrá abilita to, že capuju to. Tady jsem to používal, že s těma T-čkama jsem tady blokoval ten bot před těma panzergranátníkama, ty mi nemohli nic dělat. To je vlastně fakt. Ale třeba co si budem, Němci mají veteránský, jsou prostě lepší. No, jako Blitzkrieg, než ho nerfli, tak to bylo úplně nic. Blitzkrieg, a co má pěchota? Boy, or something. Co má pěchota? Co mají třeba granátníci, ty za veteránskou schopnost? Medkit. Jo, což je super věc, že jo. On běhnul do baráku rychleji než já. Tyjo, ty tě štípou jak svině, tyž trupionýři. Už kupuju molotovy. Nět molotov. Finlandia. Jo, počká, vlastně na to nebudu mít munici. Spíš tam to palivo máš ty, no, protože my jsme tady nadspou do toho, takže... Já nechci hlavně, aby to dopadlo jako ta minulá hra na téhle mapě, ty vole. Takový stalemate už bych nezvládl. Měl tam nadspěrý rešelony do těch. Do baráku. To nemůžu vzít oni. Jsou roflmeni. Já tady mám ten Wehrmacht tím pádem, co? Yep. Ty jsi tam měl káve, jo? Ale tady by se to kávečko celkem hodilo, jestli furt může střílet přes ty, jako třeba tady přes mělo ty baráky, by to, tak. Mělo by to furt umět. Hey, já to půjdu, hey, já to půjdu, já ti tam hodím pár repair stationů, ať máš to. Ten Wehrmacht je AFK. Tady vůbec nic není. Ten Wehrmacht je podle mě AFK, tady se nic neděje. Nebo jsou oba u mě, jsou tam zakopaný ty vole, jak to, je jak jsou za mažinovkou. Je možný, že to bude nějaký obrovský bamboozle. Tady má pionýry. Máš tam oba, no. Tak já mám celou půlku mapy, to je fér, ne? Jo? Hraj si. America! Fuck yeah. Grenadíre!
This lousy patch of dirt is ours. Ale já mám molotov, to jsi nečekal, co? Jejt! Jejt! Okej, tak se tam zahrabej pořádně a se na to. Protože druhá půlka mapy je kompletně naše. Maybe this will slow you down. Pěkný molotov. Ten druhý not so much, ale... Já je to všechno bambuzlo na jednu stranu. Nevím teda, k čemu jim to prospěje. Komu tím prospěje? V druhé straně, hej, mám ještě tohle munici, just for the lows. Tam to bylo těžký, tam byly nějaký granátnici nebo něco, nebo bunkr, něco tam bylo. Musel jsem, no. Ty se šechal mama. Ale můžu jim cut off na sektory. Jo, dělej, aspoň neneutralizuj tohle z to. To jim odřízne to palivo, že jo? Jo, to je fakt. Ne, jsou granátnice. No nebude, ne, ten cover ti nepomůže, chlapče. To ti garantuju. I guarantee. Někde tam má kolome v baráku, ale měl ho tady v tom a tom, takže. Takže jo, minomet je vlastně další, co postavím asi. Jo, ono to je taky někde má, mám pocit. Tak jo, je to i naše. U ty granátnicové MGčko, to by byla hodně velká škoda, kdyby umřeli. Mám tu munici. Jo, ty granátnice s tím MGčkem jsou mrtvý. Crafty infantry. Got him! The enemy has killed another infantry squad. I smell all of this. Fresh conscripts have arrived. Štrumpion is wipenutý. Nice. Nějaký vozidlo slyším. 251, jo, tak na ní půjde plamenomet za chvilku. That's fucking obvious. Retreat. M5 Stuart. No M3? M5, jo, mám pravdu. Koupíme kapitánovi Zuk. The Zuk. Jo, až jsem heavy kevnul, když tak, jo. Čeko, so, no je to naprosto nikoho. Bitch. Can't. Už má plamenomety. Ne. Čekám každou chvíli. Už kupuju AT nejdy. Běží tam s kapitánem, co má bazuku, a ještě jede Stuart. Transcripts can now
attack tanks with AT grenades. Tak, už máme to jejich palivo. Já už jsem jim šel se odříznout, tyvo. Jo, už ho má. Je přitáhnul se to ziskal z nějakých důvodů, nevím proč. Myslíš pak? Nej, to jedno. Nebo už to na ní hituju. Dík. Dík. MGčko. No tak. Get it. Jo. Viděl jsi ten flame crit. Ne! Tam barak je ten nerfer. S tím bych bohužel neudělal nic, no. Nebo jako udělal, ale... Tak, další barák. Co tam bylo za vozidlo? Jsem si nevšiml. Byla tam 251, ale to je mrtvá. Ne, to OKV, tam bylo nějaký vozidlo malý. Typu Lux. Já radši dám stavět zisko, no. Počítej prostě Lux. Další dvě bazuky si vemem. Ten barák furt doutná, tyhle. Jo, je to Lux. Běžím tam se třema bazukama. Trošku ho pojebat. Ten týpek s tou bazukou je levej jak svině. Počkej, já mám vlastně ten. Jejt! Nice. Promotions all around. Pakit, já to budu to forsovat na poslední baráka na KV8, když máme ty obě paliva. No samozřejmě. A nebo taky ne. 10 minut. 10 minut. Tak ještě jednu. Jo jo. Napadlo ti někdy, že jsme třeba lepší hráči za spojence než za osu? Prostě, že to není tím, že by to bylo nevybalancovaný? Se bojím, že by to mohlo být pravda. 500 bodů na další, to je na další warspoil, tak ať je to něco dobrýho. 500 supply! My ani nehrajeme COH2, to už je spíš zkrátka, Delphedlord. YouTube's favorite show. Já chci tu KV2 postavit. Já bych si chtěl postavit taky aspoň Chairman, no. Tak ještě jedno, tak. Teď jsem byl zvědět. Search engine on. Revin it up. Ježiši Kriste, to jsme fakt tak dobrý. To bude dobrý video, to jo. Bude mít 20 minut a budou tam 3 hry, no. A já už jsme na 25 minutách. Tak ještě tak jednu 20 minutovou by se mu tam mohl nadspat, hele, bude to tak akorát. Ježiši Kriste, co ten internet nevymyslí, ty vole.
To je prostě... Topest of tops. Stejná mapa, dva Wehrmachti. Takže MGčka, jak svině. Weapon team spam! Prosím, ať jdou weapon team spam, prosím, ať jdou weapon team spam. To už víme, že nefunguje. No právě proto. Ale vypadá to, že nepůjdou MGčka, čím má ty bulletiny? Takže vešel MGčka já. Maxim spam. A mobile defense elite troops, to je oba maj... Já vím, proč nám to je zaspojen celý, protože to nebereme vůbec vážně a děláme si z toho jenom prdel, že jo? Jo, to možná bude tím, no. Že nám je to tak strašně upíčí, že to prostě jde, kámo, protože ti umře skvát, ty, a co si řekneš, to je to spojenecký skvát, to je jedno, že jo? Serega seregi. Boj. Meme review. Umře skvát, když tlesknu. Meme review. Já ještě počkám, co půjdu. Kdyby šli přece jenom weapon team spam, tak beru anti-infantry tactics, comrade commander. Já si určitě kupuju Stuart na tohle z toho hru, takže do svého playlistu dávám do Q, Deja Vu a Run in the 90s. Já mám asi 50 takových, no to víc, tak 120 takových songů v mobilu. Já jsem si to stahoval rovnou po albech z toho seriálu, že jo. A pak samozřejmě sabatony. Já jsem si fakt bují. Nemohl jsem se do mé fuck patch, mi tam hodil Garden, že jo? Teď jsem viděl, jak se tady rozbili okna, buď to bylo tím, jak jsem tam přepnul kameru, nebo už tam někdo je v tom baráku. To je vždycky, když tam přepneš kameru na barák, mám pocit. Takže už je tam mám Gčko. Ba-ba-ba-ba-boy! Co je Begins? A není to MGčko naštěstí, že to tam přijde za chvilku. Ty pioníři to určitě jenom držej, vole. Kupuju molotovy, prostě. Já už to úplně cítím, hele. We can now use molotovs to burn those bastards. Já myslím, ty konskripti ještě rozdělili, že mi každý běží z jedné strany. Jo, už je tam MGčko! Já už tady budu mít taky, o co? Ne. Co jsme s tím dělali, s tím NG spamem většinou? Já jsem šel ty penály. Hele, už je tady! Takže půjdeš zase penály. Nevím, ha. To jsou granátnici. Jo, to MGčko vstalo tamhle, chápu. I see how it is. Jak to ty vaše tak zase dostávám od jiných granátníků, ty vole? They're dead, yo. I'm gonna have the fuse. Sniper. Tak ten sniper mi tady bude hodně srát, už teď to vidím, ty vole. Bereme chvíli, no. Neee, ty vole, na poslední chvíli ten inženýr zhebnul. Kamrát,
assignment. Já jdu taky, Maxim. Oni v tom baráku zůstanou, soudruzi! Oh, fuck. It's a strong Soviet building. No jako jo, ona je nehořlavá prakticky. Pioníři, vzpomeneme ten. My only weakness. You are showing weakness. Já mám taky oheň. The MG has been wiped. Za 90 munice jsem wipel MGčko. Fair trade. To stalo za to naprosto. Ty vole, ty granátníci mi nějak nakladají na blízko, ty vole, to je divný, to by neměli. Potírají ne, pomenu, ne, ty vole. Štípu mě jak svině, ale bojit mi jsem dokonce přišel. Ale MGčko už nemají, máme palivo, máme ho i připojený, jenom jsme kepnutý, no. Moskau. Já si pustím Take On Me a potom Take Me Home. Už jsme triple capped. Nice. Boy. Spamerino. Pa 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 pam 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 pa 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 pa. Don't judge me. You don't know my story. Ježišmarja, ty vole, já fakt o tom přemýšlím. O čem? I tam ty infantry tactics. I completely understand. Yes! Ukacujem MGčko a vypnul dva skváry. Jexi! Ne, to jsou stormtroopsi. Takže elite troops? To je pravděpodobně. Já, jo, měl vlastně elite troops, jo, je to elite troops, určitě. Žeňte, soudruzi, žeňte! A oh, fuck. Až k Moskvě, jo, ponech tam je trošku víc, kámo. Nighty Day Wonders. Coming through. Stewie boy! That Stewart's fast as fuck, boy! And also instantly forced it. Instant Panzerfaust, because that's fun, yo!
returning to base at once. We will build it. Waiting for your... Moving. No, no, berete, ty vole, neberete. Kde je zbytek mých riflemanů? Ty vole? Aha, přes Fog of War mi fausnu motor, jo. Nice. Já bych mu postavit třetí a rovnou čtvrtý barák. Hromadu paliva. To would be nice, yes. Co tak skurveně dobrý ty stormtroopři, ty vole? I have no idea. Jo, ten týpek ví, kam já ten granát hodím ještě předtím, až to vím já, ty vole. A našli mojí tu demo charge. To tak co já půjdu, já jdu na to Soviet Industry, hele. Jdi. Tím pádem si hnedka můžu hodit nějaký palivo nebo něco takového. Jo, oni asi nemá žádný flaky, tak to bych mohl. Au, to byl, to jsem nechtěl. Ten barák spadl a ten Grenadier squad v něm. To potěší. Že ten sniper dělá ale prdel, ty veře trhnul. Almost heaven, West Virginia.
Run! Okay. Feindliche Maschinengewehr! Kdo nám tady postavil bunker? Sakra, umřel mi kapitán. Ne, hned mám AT granáty. Jo, panzer 4. Tady mají panzera 4, no. Kam to, ty vole? Ty vole, oni mě tady potlačili, čurák. Už byl potlačený z toho, viď? Já postavím Zisko a pak jdu na KV8. That sounds good. I outplayed the game, já jsem tu demo charge postavil ze strany, který není vidět. Bamboozled again! Takže i když on jakoby uvidí, tak pokud na to ty jeho jednotky začnou střílet. Proč tam po take me home country road skočila automaticky kalinka? I don't like. Ta hra tě zná moc dobře. To je ten algoritmus. YouTube sent to me. We've been made! Ty na co děláš prdel? Ty gráky si magiaš, teď se o trojkama instakilou úplně všechno. No tak, běhněte do toho baráku. Prosím, běhněte do toho baráku. Jo, pojď si sem s tím panzerem, teď už jsem na to připravený, jo. Jo, ono to nic neudělalo, ok. Don't you just hate when that happens? KV-8 flamethrower tanks here. Už? Ty vole, to si děláš, prdel. Kámo, ty G43, to ti prostě umírají jednotky, ty vole, jak nic. Jenom vidíš, jak jednotlivý modely padají na zem, ty vole. Já čekám určitě na Pershing. Ty hodně dělí jenom jeden command point a palivo na něj mám skoro. Takže 100% tamhle ten týpek čeká na Tiger Ace, že? Jeet! Přijde to by nebyl úplně nejhorší to. Co, Pershing? Tiger Ace, to je jenom, jakoby je to jenom jedna jednotka, že? Je to Tiger, ale jenom jeden, dá se proti tomuto a jsou triple capnutý. Jo, koukám na to. Hele, s Pershingem a s Jacksonem jsem schopný ho zabít. Když mám blow podporu pěchotu, já udělám fakt kupujem. Největší, já jsem tam zaplo, dám demo charge. On se tam vždycky schovává s těma jednotkama, ty vole, tu... Čurák, ty vole. To je tak evil, ty, až jsem na sebe sám pyšný. To ještě abys nebyl. Ty, on je docela marný ten Wehrmachták ve finále.
Ty finále je fakt marnej, ty vole. Nějak o mě ví. Sniper. Ne, to nemůže vidět, to je z druhé strany, že jo, to je za plotem. Za plotem, to je dobrý plot. Idiot. Kant. Jo, jasně, MG42. Jak na mě to MGčko do píči vidí? Ty vole, to si děláš prdel. To moje, a to můj granát udělá naprosto píču, ty vole. Hej, nejdeš si pro palivo, nejdeš. Ty vole, moji hnojetky tady. Moji ten pak postavili přímo k tisíčce, jo. Jo. Jsem úplně nečekal, nebudu ti lhát. Sorry kucí, ale to jako fakt nedával, to ty rangery. Počkej, já si vlastně můžu postavit ty opravovací stanice. Jasně, co bylo zapomněl. 125 manpoweru, 45 munice to stojí. Docela dost. Je to tak hrozný. Ten sniper hrozně umře. Jo, počkej, mě tady zase nechali pak, tak já se vemu. Ten sniper hrozně umřel, jak jsem slíbil. Panther. Aha, on si myslí, že má šanci. Chcípni. Oh, ding. No, hele. No tak, ještě trochu. Nemůžu teď, já tady mám Panther. Takže teď nemůžu pomoct jenom. Wipe. Tři hvězdový granátníci, to zabolí. Žádnej panzer taktikem, ty kurvo. To ti fakt nepomůže. Já umím mačkat go, vole. To já pro jistotu asi A ještě jeden bot, to vydržím, 50 paliva a ještě jeden bot, to půjde. Ty rangeři mají hrozně drahý reinforcement, to je 32. To je snad víc jak shock troopy, ty mají 29, ne? Nebo nějak, ne, 30, 39 možná. Takže začíná ten čurák prohrávat na pěchotu, ty vole. Jo, pojď sem s MGčkem. Ha, KV8. Ale pojďme se tanku o toho OKV za chvilku. Vlastně o jaký OKV, tak žádný OKV nemůže. Dokázal jsem identifikovat, co má ten druhý týpek za doktrínu. Bobe. Ne. To mě trošku trápí, když upřímně. Abych se ti přiznal. Panther je zpátky, slyším ho.
Jo, že já už mám teďka všechny konskript tříhvězdový, že jo, oni jsou teď jako dostal. Aha, se. Surprise, motherfucker! A, tiger. Jo? Obyčejnej. Ano, obyčejnej. Do štípu. A už je tady krasavec, KV-2 artillery tank. Jo? Heavy battle tank thing. Yes, yes, pojď na něj, ty vole, pojď na něj. A co se do něj vejde, ty vole, co se do něj vejde? Zhruba tolik se do něj vejde, musím se stáhnout, mám málo životu. I. Zmáčknu kouzelnou abilitu I. Ha! Půlka HPček v píči u toho Panzer 4. Jenom pro něj jsem zmáčknul I. Za 90 munice, což je. Od stý 90, tak by to už já použil. Tady taky postavím repair station, jo? Díky. Od stý 90 munice, to už životě nepoužil tuhle tu schopnost. Já myslím, že to je cheaper, ty vole. Jackson jede. Jede mi panterem na pěchotu, co budu dělat? Bobby, pomoc. A ty vole, já nevím, zastřel ho. Hodila na věky veliká jadus. Say goodbye to your engine, you Nazi fuck. Přišel jsem o KV8 a zničil jsem mu Panzera 4. A jo, on, já jsem si myslel, že je v pohodě, ale on je out of control. What? Jak? Jo. Sneaky granáta. Well, two can play that game. Hmm, že bych sem za tyhle ty prkna zaparkoval tu KV2. Já jsem si to skvělý nápad. Já bych taky řekl. Light Porsche is ready for action. And Jackson is up here too. Jako palivo, sice je to jedno, oni furt mají, no ale jsou furt jako i kepnutý, no, furt to prohrává. Ale tomu jednomu bude k hovnu, pač má Elite Troops, že jo? Hmm. Sorry, kámo. Můj armor fakt neporazíš. On pod sebe hodí. Jo ne, ten Pershing vlastně hazí granáty. Já to vždycky zapomenu. To je kde ta sučka? Fuck! Tam je ten Pershing fakt dostává ved šíleně rychle, ty vole. Já ty tam máš Tigerpanzer. Co ta KV2, jaká je? No a když není locknutá, tak moc ne to, moc nedělá. Cílí hrozně pomalu, viď? Jak mě to NGčko vidí do hejzlu? Moc mě to NGčko vidí sem, jo? What? Já si postavím no SU-85 prostě, jako další. Neděláš nic s tím panterem. Zničte ho. No dobrý. Třeba už po ten message pochopil.
Yeah, já zkusím loknout semhle zatím, to kávečko. Tady vepředu je to ještě takový moc horký. Tak, molotov. I smell tiger ace. Ne, je to asi jenom ten panther. Proč on tohle dělá ten panther, ale teď umře. No! Co se stalo? Myslel jsem skrz Fog of War, ale fakt o milimetřík. OK, to kávečko dostřelí až semhle, jak je teďkon. Prosím. Je rozložený, že jo, takže ono dostřelí fakt prostě jak hovado. I thought it was a myth. Tyve, to je dost silně maže. Co? No to kávečko, že jo? Tak pak dole, MGčko dole. Ty vole, ne, to nemám šanci proti těm skurveným Jägrům, no Jägrům, s tom trupnu na třetí úrovni, ty vole. Alright? Pershing, you're up. Let's see what they do. Tak tam jenom dopadá, ne? Jdeme na ten tygr. Jo, pojď. Mně se tam nepovedlo hodit ten. Kamečko vymazalo ty granáty. Je mrtvej. Pershing taky, ale to na tom nezáleží. We just lost the heavy tank, but don't worry, tank fuel and it's back. Jackson ještě bojuje s něčím. Aha, to je štuk. Plesk. No you don't. Jak to kávečko vystřelí. Yes! Jenom. Mrdho! To byl ten s tím tygrem, jak to líp. Proč to lívovali, když na bázi mají panter. It's so easy, even your kids can win this game. That's a lot of damage! I just saw the tiger in half. Ty vole, to kávečko, musíš najít fakt bezpečné místo, tam ho rozložit. A pak je to zlo. Slovama to dá orda, it just works. Winter 2 Tom Donfront jsem dostal. Oh, nice. Yes! Dobře, tak to by bylo tohle. Jeet! To by bylo tohle jedno video, kde jsme vyhráli 3 hry za 1 hodinu. A to musíme mít nějaký náš rekord. Kámo, já nevím, ale upřímně tohle z toho přišlo docela normální. 59 minut, 50 vteřin, takže až bude přesně hodina, tak to stopnu. A ne, ještě neudivím výsledky. A nejvíc jsem ztrácel zisko. Já, kapitána, umřel mi jednou. Mně umřeli jedny konskripti, 3hvězdový, ale jinak mi vydrželi všichni, no a oni pak jak byli vyhvězděni, jak už to byla nadhra. To KV2 se moc jako neukázalo, ale na lepší mapě rozložit ho někam líp. Píčo, to byla hra. Mně se prostě líbilo, jak jsem utočil na ten tygr.
a tam stály ty granátnice a najednou prostě vodníkač přiletěla ta rána tý KV2 a vymazala je všechny. Stejně jak ten štuk, co si říkal, no. Oni neměli šanci, ale... Já hlavně nechal, proč to líto, když mu umřel ten tygr, já předpokládám, že bude mít surovině na další už, ty vole. Že jo, tak měl jako víceméně jedno palivo furt, já jsem toho postavil dost těch vozidel. Navíc na bázi, měl ten druhý panter, tak hlavně to mohli ještě to. On je to idiot, on na podporu toho tygra totiž koupil ty dva štugy a ten tygr těsně potom umřel, že jo. Takže on to palivo, který mohl jít do toho tygra, už v tu chvíli bylo ve dvou štugách, když ten Jackson rozkrájel každýho na dvě rány, že jo. No, no. Ale kámo, u toho patchingu to i. Co to je za schopnost? Víš, co to je, ne? Ne, To je, že vybereš linii a vystřelíš a to je granát, který prolítá barákama a vším. A tomu pancru 4 to vzal třetinu životu, že? A je to prostě i. To je kapesní jít. Jaj. Kolik začínáme stream vůbec? 8, ne? Jo? Keep 'em coming!